letiště Hronov, takže nebo velké Poříčí, takže Martin může letět. Tak předpokládám, že v tuto chvíli je 2litrová nádrž prázdná. A mně dochází, vole, pokusí o přistání. Říkám pokusí, protože toto opravdu je stroj rychlý, náročný na pilotáž. Nemá mnoho startů ještě za sebou, takže pilot se s ním seznamuje. A takovýto stroj by si samozřejmě zasloužil i jinou dráhu, minimálně delší než je ta Konatě, ale úplně téměř perfektní, ale dopadlo to dobře. Dopadlo to dobře. Jak jsem říkal, na 2 metrech pozbírat, ale model je v celku, takže pohoda. Trošku pochromaný podvozek, ale to se spraví. A zasloužený potlesk, samozřejmě.